dětí a mládeže Vratimov a televize Pantuška vám přejí krásné svátky, hodně sněhu, hodně lidí kolem sebe a vtip na každý den. A na Facebooku samé lajky. Ohňostroj každý večer. Aspoň velký prázdnin. Ať se vám nepřipálí cukroví. A neuplave kapr. Hezkou dovolenou v Karibiku. Rodičům hodné děti. A dětem hodné rodiče. Tablet do každé rodiny. Ať vám neuteče žádná pohádka. Boží dárky. Vyhněte se všem bacilům. Řidičům suché a rovné cesty. A hlavně, nezmeškejte sen Ježíška. Prosím? Dobrej si? Jo, už jdu. Děcka, malém bys už zapomněli. A šťastný nový rok!